Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude z tohoto serveru, je to taková pozvánka, jak vidíte, můžete vidět, já jsem helper, vidíte tady helper win, ok, dobré, tak, a jdem vám představit tento server, warp spawn, ještě není, to ještě bude. Ale takto a hned doprava máte tady info, tady můžete vidět to ičko, info a tady je info web play.cz.webnode.cz, nábor na jednoho buildera a jednoho helpera, skipe majitele Anakin Polcar. A co tady ještě máme? Jo. Potom pravidla, no. Pravidla hráč VIP. Nespamuj, nenadávej, nedělej reklamu, nehekuj, nežebrej, negrifuj. A toto jsou naše jako A-team pravidla, jako hráč plus, nekilluj hráče enchant, alem nebo kill, lomeno kill, negivuj hráčům věcí, nepomáhej hráčům se stavbami, nebanuj, nekickuj, nevaruj jen tak a aktivita. Potom tady máme VIPčko, si koukneme, no to si přečítáte, stopnete si to, začneme s tím VIPčkem, alebo za týmem. Jak vidíte, je tady ten David, Skilla Dux, channel Deadlockse Duxák 8, 15 subs, Skipper Deadlockse Duxák 8, youtuber, sponzor, tu máte tu cenu, mini OP, tady máte též tu cenu, tu máte, co to je, operátor, cena a top killer, 50 kčil a tak dál. Potom tady má, počkej, co jsem ještě nepročítal, jo, výhody, teda toto. VIP samoset, no to nebudu čítat, to si přečítáte. Do popisku vám dám IP. Výhody VIP fee, doplnění hangarů, kit VIP věcí, fly, možnost létat, head, nasadit si blok na hlavu, jump, skočit na místo, kam se díváš, back, vrátit se na místo smrti, více homů, psání barevně do chatu a větší šance připojit tu náboru. A tady máme ještě mastera, výhody jako VIP+, game mode, menící GM, heal, doplnění hangarů, set warp jméno, vytvořící warp, kit master, ender chest, spoustu homů, repair a time a hento a blablabla. No, tady máme ender portal a tady máme ještě free, tady nic není napísané. To yes. A potom tady máme warpy, příroda, PvP, doly, nether a jídlo. A potom free tu je a máme tady pěkného sněhuláka, že? Kde jsem tady začínal takto točit. No a ještě ty warpy vám představím, warp příroda. Jak vidíte, tady je příroda. Tady je toto, doposti tam, to je příroda, warp, nemůžu, takže warp, spawn, dáme spawn, vidíte, ještě to napísalo, vítej na serveru play.cz, warpy jsou kde, jo, za mnou, jo, tu, warpy příroda, PvP, warp, PvP, toto je PvPčko, docela dobré. Potom je tu warp doly. To ještě není také jako extra moc dobré. A potom tu je ještě, počkejte, dám zase spawn. Warpy jsou hned za mnou, že jo. Warp doly, nether a jídlo. Warp, nether. A vidíte, trochu mi to laglo. Tady mi to občas laguje, nevím proč. Jo, dobré. No,
lag. Tady můžete vidět nether a warp jídlo, to jsem tam byl, se kouknout. Je tady hrozně moc prasat a tak to prejdete. Vyskočíte, počkej, takto. Tak. OK. Spawn. Takto, ano. A toto je z tohoto videa všecko. Já se s váma loučím. Aha, čus!